Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska to bude z Robloxu, spravím z tejto minihry sériu. Myslím, že to je Murder vs. Sheriff. Takže ideme rovno na to. Uí. Dobre, tak ja sa tu zatím jakým. Dobre, takže ja to tu takto nastavím, všelijak to zastavím. Kamu, ja viem, že ti pripadám divný, že nechodím, ale už chodím, chápeš? Shit. O kamu, ty si divný, ty si hrozně divný. Všetci tu okolo mňa... Co to bylo? Já jsem stihl. Oni ho zabili. Vážně, tak ukrojeme se, koľko máme money. To je něco jak čoková minihra, no prostě víte co. Když si prostě sbíráte něco a já to nepoznám prostě. Já jsem pro chvilku infiltrátor. Byl to nějaký kit, takže tak. Hej, ty to dodží, to se mi líbí, to chcem a já. To je mega. Daj mi to, OK? To bylo divné, ale OK. Daj mi ty dodžis. Co jsem, ne, já vím, co jsem, já jsem youtuber, ale to bude. No nic, já to ještě, dobré, tak to může být, či? Ne, tak to nemůže být. Tak to může být dom Japoně, ale já se furt koukám na to, tam dole, jako na tu kamerku, než aby jsem sbíral koiny, tato mapa, tam mě jako pětkrát nebaví, takže tak a ten úvod jako pětkrát dlouhý, nepomohl jsem zpravit uši. Jo, ne, já jsem to nechcel natahovat. Protahovat. Počkej, na to si dám bomboněru. Jestli vyhraju, si dám bomboněru. Dobre? Co to je? Omg. Nevadí. Infiltrátor se to volá. Shit. Buenos dias. Neříkajte mi, že všetci mi posílají friend requesty. Ja im to nejak nebudu prijímať, ja na nich kašlu. Ne, ja chcú to... Fakt? O, tady nemám čo robiť, už som sa preklikel. Tady mám čo robiť, toto som sa preklikel. Co to je? Ja som Mardr. Já jsem Mardr. Já jsem tím Mardr. Já jsem Mardr. Sorry za to tam dole, ale to mám aj normálně, takže... Takže tak samá věc. No pojď. Lol. Já to nemůžu vzít, protože jsem Mardr. Jdem někoho zabít. Tady je týpek, zabiju ho. Tady je týpek, zabiju ho. To byl milý kill, to nevím, co to je, ale... Tak už jsem to dal, tak jsem dal milý kill.
Ty brácho, ty taky skapeš. Já jsem něco povídal. Když člověk skape, tak musí porádně skapat, vole. Jo, milý kill. Milý kill, milý kill. Ona ví, že já jsem mardr. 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 No a co? Je mi to jedno. Já dávám samé míly kily. Mě to prostě baví. A i tak nevím, co to je. Tak mi je to jedno, absolutně. Tak tady si čvorknu nějaké penízky. A i tady tento poslední coin a jdeme někoho zabít. Já nevím, kde jich mám hledat, já jsem jich tu strašně moc vyzabíjal. Kde oni tak můžou být? Humusáci. Oh my god. Oh my god. Ale já jsem ti zabil šerifa. Ne, on to prostě nějak skapalo, jak to, jak mě viděli, jak to skapalo, prostě jsou to noobky. Jsou to noobky a já nevím, kam mám jít, takže já jsem noobý. 30, 29, 28, 27. Mám toto už namírené, oh my god. Počem já mu rozbiju ksichta. A ještě vyhraju oni, jakže nikdo nevyhrál, že jo. Vyhraju Inconnect. Inconnect. Takže jak jsem si daril? Zjistil jsem ho zabil, ale... OK, ještě si to nemůžem nějak kupovat, tak... Ofi... Workplace. Co to je? Dobre. Connect. I am in connect. Ináč. OK, zase jsem to zaostriť, ale ono si to zaostrilo samo, takže nemusím nic zaostrovat. Já absolutně nevím, co mám říkat. Já prostě něco, aby se zabavilo a God. Dobre, jsem tu. Pohoda, nic se neděl. Tak to vypadá na dlouhší videa. Bože. Echo. Evolucia, echolucia, oh, wow, wow. Co? OMG, něco se mi děje s kamerou. Já to hned napravím. Dobré. Jsem tu, teraz to iba napravím a jdeme. Já jsem in connect. Pani. Víte, co je dobré, že
že vy nikdy nebudete vědět, jak se volám v Robloxu. Kamoši jako to vědí, ale jestli to byla s kamerou dneska, to ví, ale jestli to jako vykecá. Oh shit. Jestli to vykecám, tak já povím jeho účet a bude mi posledně. Dobré, dobré. Wow. Nedám to? Nedám to. Dobré, mám tři kojiny. Co, proč tam dávají kojiny? Shit. Budem radši. Hej, budem radši, budem. Oh, to jsou kojiny, to. Toto jsou krásné kojiny, trvá, ano? Jako. Ale tady hen to tam mě štve. Čvarkel mi to. Zloděj, thief, thief. Tyf. Oh yes, mám plno kojinů. Já už to asi ukončím, 15 minutové video to bude. Ani ne, dohráme toto a... Co to je? No čas ubíhá jako... Daj to. Prostě daj to. Musíš to vyhrát, daj to. No, ano. Shit. OK. Takže lidi, pro toto videjko bylo po všecko. Doufám, že se vám videj počilo. Vlastně ano, dajte like, jestli ne. Dajte tam ten dislike. A keď ste noví, dajte odběr. Zatím. Čau.